hacerlo de boca. I z druhé strany a zabrat směrem sem. Koníčku. A ber. Dej si to víc do hloubky ještě trošku. Tak. Super. Tu zase na jinou stranu. Čemu dělat? Zaber siláku. To se vytáhnu, ať ho vidíme. Tak to je masa. To je fakt, jo. To se byla plátky. A co ten zbytek? Do toho kopat. No ne špičkou, ale... Opři se do toho nohou. Do toho pařezu. Zkus to nohama, Toníčku, odstrčit. To schovo ani nemá černý. Zkus to tady od... z mé strany. Spadej mi tak.
hotovo? Je hotovo. Super. To je skoro jak já, tyjo. Ukaž svaly. Paráda.